Magnum, 1-0-0-37 to je dosavadní rekord. Teď už ale běžíme nejen na hranici 58, ale také 59 minut pro závodníka, který bude to pro závodníka, který stačil dosavadní rekord o 1:24. The new record and the half marathon in Tunisian Abu Dutapero from Ethiopia and the second place and bronze medalist, třetí místo pro pacemakera, který otáhnul celé startovní pole se startovníma čísla na 5. Kenyan Crambo se startovním číslem 5 na 4. místě. Tak pacemakera, kterého jsme viděli na stupních vítězů před dvěma lety v Olomouci, teď ho uvidíme také na stupních vítězů na 3. místě. Dajme ale dále, protože další výborní závodníci se dostávají na 4. a 5. místo. V tuto chvíli ještě hledáme elitní desítku. Antony Half Marathon, 6th position according to the unofficial results. A Milton Rotic, starting number 10, startovní číslo 10 a Milton Rotic, 1:00:43 osobní rekord, teď 1:02:20. Závodník, který bude v elitní desítce, stejně jako další závodní, co ještě bude velký souboj. Se startovním číslem 17 je to Kenyan Geoffrey Kipie. Závodník, který má čas už na hranici osobního rekordu. Jdeme ale dál a pokračujeme s dalšími výbornými závodníky. Téhle té elitní kategorie, která teď bude pokračovat za 1:03. Kdo se nám objeví dál, protože můžeme vidět také závodníka, který si na svých zádech nese startovní číslo 2, Aziz Lambady. To je závodník, který měl nejrychlejší čas, nejrychlejší osobní rekord. 59:20 podle všeho první mezi Evropany. First player between the men from Europe is starting number 16, it's Dmytro Lashvin. And we can see another fight between starting number 14 and starting number 8. Další souboje mezi závodníky na hranici 1:04:25. Také závodník, který ve své kariéře dokázal běžet půl maratona za 59:43. Běží pro první místo Česká republika a Jiří Homoláč, který bude stát na nejvyšším stupínku. Hned za ním Brazilec Paula. Jiří Homoláč se stává vítězem mezi českými atlety. Vít Pavlišta také nebude chybět mezi těmi nejlepšími. Pokud se teď podíváme na startovní číslo 21, Jiří Homoláč teď slaví svoje první místo. Milan Kocourek se vejde také podle neoficiálních výsledků v tomhletom velmi těsném souboji mezi tři nejlepší závodníky v České republice.